vás srdečně zdravím a vítám vás u sirického kompasu na měsíc. Březen. Je to možný. Já jsem točil video, podcast duchovní, pokud jste ho viděli. Myslím, že součástí všeho obsahu věšteckého. Pokud jste ho viděli, tak víte, že jsem v něm hovořil o šamanském zvířeti. A mně přišlo, že mám šamanské karty a že na měsíc březen tady vytáhnu šamanské zvíře. Říkám si, jestli nevytáhnout šamanské zvíře pro každé znamení. Jestli to mám udělat tak, anebo jedno souhrné. Co myslíš, radnější? Představuji si, kolik je to práce. Ne, přijde mi, že vytáhnu pro každé znamení. Tak, pro každý znamení, takže teď si dám ty šamanské karty stranou a myslel jsem si, že je využiju k úvodu, tak asi ne. A já k úvodu vyberu barvu. Tak, barvu. Mám tady tajemný jazyk barev, nebo jak se ty karty jmenují. A vytáhnu jednu. Uvidíte, co jsem tahal za karty na měsíc pro všechny odběratele. A jiné, co jsem točil už na březen nebo na únor, asi na únor. Takže dobrý. Vypadá nám tady karta hnědé. Hnědá, která říká, co to říká? Uzemně se. Ne. Uzákon své hranice, nebo založ své hranice. To je zajímavý, protože tady je kytičko, která roste z hlíny. Já jsem si teď koupil bazálku a omočil jsem ji během 2 dnů. Další pokus o vytvoření si domácí zahrádky. Já nevím, asi to tak nefunguje. Když si člověk dneska koupí bazálku, asi ji musí jen spotřebovat. Asi nejsou na nějaký domácí pěstování, asi by si člověk musel vypěstovat sám. Ale teď si tak říkám, když jsem se zasekl toho pěstování, že to asi nějaký význam bude mít. Já tady třeba koukám na svůj tchýnin jazyk, jo, mám ho tady, ten tomu se vede báječně. Pokud někdo neumí pěstovat cokoliv, tak tchýnin jazyk tento jistí. Já se o něj vůbec nestarám a tak krásně prospívá. Já vlastně miluju plevel, když se to tak vezme. Ten prostě si žije vlastním životem. Jo, pak když je někdo zahradník a umí to, tak je to pěkný, že jo? Když si udělá tu zahradu, no jo, ale já něco píchnu do stínu, má to být na slunci, něco píchnu do sucha, má to být ve vlhku. Rozumíte, jako já to v hlavě neudržím. Já bych měl zahrádku samou cedulku. Jo, je to tak. Takže jak se uzemíte? Já jsem v nějakém videu říkal, že asi jsme to uzemění už taky někde měli. Já jsem říkal, jak se uzemníme. Já jsem se nakonec uzemnil masem. Já jsem po několika letech teď začal jíst maso. Byl to teda proces. Nemyslím si, že u toho zůstanu teda, ale jako byl to proces. Ale taky je to způsob uzemění. Jo, jakože člověk jde vlastně víc do masa, když to tak řeknu. Jde víc jako do masa a kostí, jde víc jako do té své podstaty zvířecí, řekněme, té zemské. Kde hyeny trhají žaludky gazelám a tak. No jo, tak. Já doma nemám televizi. A když jedu k mamince na návštěvu, tak vždycky
pozorně jakoby koukám, co zrovna v té televizi běží. A teď tam byla právě nějaká bitka mezi Hyenou a Gazelou a říkám si, takhle rychle ztratit kila, to bych chtěl taky. No ne. No nebo vzpomeňte na čelisti. Tam to šlo velmi rychle. Tak, uzemnice. No, tak mě chodí uzemnice uzemňujícím humorem. Ale... Na to člověk musí mít náladu. Já jsem ani netušil, že se s váma budu tady takhle bavit. No tak to vidíte. Takže uzemnice, já myslím, že to je zcela jako jasný poselství. A tentokrát to udělám netradičně, mi chodí. A že sama zůstanu takhle tváří v tvář u každého znamení a vytáhnu vám to šamanské zvíře. Tak pojďme na to. Nazdárek Kašpárek, zdravím váhy a vítám vás u vašeho výkladu, respektive u vaší šamanské karty. Mám tady takhle balíček, hned jednu takhle vezmu z vrchu. No, dám si ji stranou a než se do toho pustím, tak chci říct jednu věc. Já jsem včera myslel, že budu točit siderický kompasy, tak jsem na to tak jako zaset a točím první, druhý, třetí. A pak konec, jako, pěkně mě to odstřelil. A říkal jsem si, ty jo, Hradžíši, ty už asi stárneš, ty už nemůžeš makat tak, jako dřív jsi to dělal, že zasedneš, natočíš všechno během jedný, jakoby jednoho dne. Ne, prostě teď musíš polehonku, prostě to tak máš, tak to tak jako respektuj, ale musím říct, jak jsem to včera nerespektoval, jakože jsem se tak jako nastavil, že pojedu, tak mě překvapilo, že v noci jsem měl proces typu, no tak asi skončím se siderickýma kompasama úplně, no tak vrátím korunky a... No a dneska jsem si dal do oby, koupil jsem si nějaký zlatý laky akrylový a laky na kuchyňskou linku a tak. Teď chvilku pracoval v kuchyni, zase to vypadá jinak. Než jsem měl původně v plánu. Ale nicméně, pak jsem se najet. Vlastně mi pomohlo, že jsem i vyházel to auto od toho sněhu, že bylo zase zaházený sněhem. No a teď to sedím, že jako teda můžu točit. Mám posekanou hlavu od oltáře, který tady je za mnou. Já jsem to už říkal u nějakého znamení. Tak. Jsem se teď taky musel trošičku nalíčit, abych vypadal, protože normálně teď nevypadám vůbec do nekrumy pod očima z toho, jak je člověk sám a doma kouká do stěny. A teď jsem musel dokonce zatáhnout žaluzie, a svítí sluníčko, jo, ale musel jsem zatáhnout žaluzie, protože byste nic neviděli. No, motýlek, já jsem si to říkal, že budete mít motýlka. No jo, fakt že jo, protože jsem tady procházel karty, říkám, je motýlek. No, tak ho máte vy. Máte ho vy. Ježíš, teď koukám, že mám zase ruce od akrylových barev, tak mi to prosím vás promiňte, jo, když uvidíte, že mám nějaký špinavý nechtík. Ježíš, já to jsem kladl tolik na srdce všem v ročním kurzu, aby měli vždycky čistý, takže je to jediné, na co všichni uvidějí. No tak to vidíte, tak mám hezky umatlený ruce od barev, ale tak už to musíme vrátit. Motýl. Já ho najdu. A? To je vždycky nejlepší, když člověk otevře knížku a hned co na něj takhle vyskočí. Jako kdybych to měl připravený. Citlivost, kladný přístup, transformace. A tady se zastavím, protože asi to mám sdílet s váma, protože vlastně od včerejška do dneška, jo, od toho posledního videa k tomu dnešnímu, co točím, jsem měl takový proces, který se týkal léčení.
Týká se toho, že jsem si vybavil postavu Buddy Bud ze seriálu Sabrina, Čarodějka Sabrina, běží to na Netflixu. A říkal jsem si, to byla vlastně jako nejděsivější postava. Ale z nějakého důvodu mi tady pořád chodila na mysl, až jsem si vlastně uvědomil, že oni vždycky jako pak zavřeli. Oni zavřeli do sklenice. A já jsem si uvědomil, že to, co mě poslední dny jakoby nejvíc trápí, je jakási frustrace obecná, která mě pronásleduje. Že jsem jako navstekaný, unavený, můžete si konec konců pustit videa všechny a povídám tak různě o tom. A došlo mi, že vlastně já potřebuju najít v sobě místo nějakého klidu. Někde, kdekoliv. A teď, jak jsem ležel v noci v posteli, tak jsem jako sestoupil a nevěděl jsem ani kam. Říkal jsem si, já nejsem na srdci, to bych cítil, že jsem na srdci. A takhle, já jsem byl na srdci, ale teď v tomhle tom stavu, ve kterém člověk je a co ho všechno jako ovlivňuje, tak ani není si úplně jistý, že na tom srdci je, že tak je tam mu divně. No a já jsem vlastně vytvořil tu léčivou svatyňku na webových stránkách v prémiové sekci a tak taky do ní chodím, že jo? Takže jsem do ní vlastně jako včera v noci šel a já jsem si najednou z ničeho nic uvědomil, že tam vlastně zanechávám v té své svatyňce, jako to je druhé já, jako ve smyslu to frustrované, to, které potřebuje léčit. Já mu říkám Tonino teď. S váma je Radženíš. Pravda je, že teď před natáčením tohohle videa jsem si zase do svatyňky sešel, vzal jsem toho svýho Tonina a říkám, ne, musíme spolu točit ty videa, nemůžu tady besedět jenom duchovní Radženíš. Takže jsem tam vlastně jakoby do té svatyňky šel, vzal jsem toho Tonina za ruku, jo, a teď jsme si tady sedli a jsme tady pro vás. Ale v průběhu dne vlastně toho Tonina já vezmu a dám ho do té svatyňky a on se tam léčí. Já ho tam nezamykám, ale musím tam mít, to jsem si moc dobře uvědomil, když nemám žádný zlatý klíček, kterým bych ho zamknul v té svatyňce, aby tam byl v tom léčení. A když mu dávám teda tu svobodu, tak ho tam nechávám jako na dobrý slovo, tak si ale všímám, že v průběhu dne jako vyklouzává ven, jakože se okem dívá, a co se tady venku děje, ale on je náchylný hodně jako právě k těm těžším energiím a k těm vibracím, které zraňují, a k dezinformacím a k strachům, a já nevím, k čemu, vymyslete si co. Takže vlastně já tam jako pořád musím jedním okem koukat a říkat, vrať se zpátky. Pěkně si tam běž odpočívat a léčit se. Já tady za tebe zatím jsem. A ohromně mi to pomohlo, protože se mně stalo se mi to, že jsem tady měl výbuchy steku jako doma, ale přitom nic se nedělo. Jako zprávy. Teď jsem si zapnul televizi po půl roce. Jako, ani vlastně televizi nemám. Já mám Netflix a koukám na zprávy jenom přes aplikaci, jako na televizi. A to jsem si pustil po půl roce. A to s tím stekem nemělo co dělat. Takže já jsem doma. Nic, jako nemám zvnějšku žádný podnět. A stejně tu, jako prožívám to, jako co prožívá snad celý svět, mám dojem. Mám pocit, že prožívám to, co je i na druhé straně kosmu někdy. Jo, že jsem tak, jako kdybych byl jako nějaký mák, který svou, já nevím čím, myslí, sahá do všech koutů vesmíru a tady jako to z něj lítá. Proč o tom hovořím? Protože ten motýlek mi vlastně připomíná hodně tu energii té svatyníky. Jo? A motýlek říká citlivost, kladný přístup, transformace. Pojďme si to teda přečíst. No, schopnost bavit se výhonku, které tě oslabují a rozlétnout se do dalšího stupně transformace života. Z hlediska fyzické existence to může znamenat, že se smíříš se změnami lidského těla a přijmeš jejich krásu, například, že přijmeš změnu z pany na matku a až přijde čas, přijmeš i úctu a důstojnost babičky. To je taky hezky zobrazený v seriálu Sabrina mimochodem. A tam uctívají tu Hekaté na konci. Z citového hlediska nám pomáhá motýl transformovat negativní pocity na pozitivní.
Pokud jde o intelekt, motýl nám přináší jasnost díky své spřízněnosti s elementem vzduch. Požádej motýla, aby ti pomohl vidět věci jasněji, a to jak vnitřní, tak vnější transformace, kterým bys měl projít. Tak, a teď mi chodí ještě zpráva motýla. Nádherný motýl ti říká, kde se nacházíš ve svém procesu, ve svém cyklu transformačním. Měj úctu ke každému stupni svého růstu. Všechny jsou důležité. Neexistují zkratky, ani nic nepřijde na zmar. Karta motýla v obrácené poloze, a to mi tady chodí jako výzva pro ten měsíc, ukazuje na důsledky tvojí současné situace. Možná se cítíš bezpečně jako kukla, ale musíš sebrat odvahu a osvobodit se, stát se skutečně sám sebou. Roztáhni křídla a zatanči si na slunci. Svět tě očekává, poděl se o svoji barevnost se svým okolím. Možná jsi přilétavý pokrytec, který si jen podezíravě vybírá lidi a zážitky, aniž by šel k jádru věci. Nebo možná si zanedbal svůj vnitřní svět tím, že si žil pouze na povrchu. Zpomal, vrať se, zpevni dřívější stádia svého růstu. No, to máte hezký úkol. Nicméně motýlka tam vnímám hodně o radosti. Takže co vám přinese radost? Na to se zaměřte. A pokud tam je ta negativita, která vás tíží, zkuste tu svatyňku. Tak jo, a já se budu těšit příště.